Dálkový běžec na lyžích Stanislav Řezáč už v loni překročil čtyřicítku. Přesto se připravuje na další sezonu. Pravděpodobně znovu změní tým a navíc se postaví na start hned dvou závodů Jizerské padesátky. Jizerské hory a Stanislav Řezáč patří neodlučně k sobě. Nejlepší Čech v seriálu dálkových běhů se připravuje doma. Do sezóny už ale nepůjde jako člen špičkového norského týmu, který se přejmenoval z extra personel na centrik. Nevím pořádně proč. Protože jsem skončil na čtvrtém místě celkově, tak doteď mě neřekli důvod a mají maj to rozhodnout v srpnu, jestli mě budou chtít nebo ne. Na jízerskou padesátku 2015 už je přihlášeno téměř 4000 závodníků. Je mezi nimi i řezáč, který závod vyhrál naposledy v roce 2012 a letos litoval, že se kvůli nedostatku sněhu nejelo. Nikdy se nestalo, aby dva roky po sobě jízerská 50 se nekonala. Já doufám, že příští rok ta zima bude lepší. Novinkou pro Stanislava Řezáče bude v září běžecká jizerská padesátka. Povede v lyžařských stopách, ale na rozdíl od starší zimní sestřičky bude její nejdelší trať měřit 23 kilometrů.